Ahoj děti. Matyřskou matematiku máme otevřenu na straně dvě prázdný trojuhelník a podíváme se na čtvrté cvičení. Otevřeme, přečteme zadání. Dokážete to? Tak to zkuste. Mhm. Tak přečti a napiš. Menší větší, to jsou znamenka porovnávání. Tak se podíváme tady na ten vzor. Dívka má jedno jablko, chlapec má dvě jablka. Jasně vidím, že jedna je méně než dvě, a dopisují zde znamenko. Je menší. Podíváme se tady na ty hrušky a porovnáme. Tady jsou dvě hrušky, tady je jedna hruška, dvě je více než jedna. A dopisují zobáček tak, čili znaménko porovnávání, aby na té straně, kde je více, byl ten zobáček více otevřený. Zdá se vám to těžké? Já si myslím, že ne. Podívejte se ještě na třešně a na švestky. No a doplňte znaménka, menší, větší. No a za chvíli si porovnáme řešení, ano? Tak jak je to tady? Dvě třešně, jedna třešeň, dvě je více než jedna, švestka jedna, tady dvě, jedna je méně než dvě. Pro velkou jistotu tady ještě jednou řešení, ano, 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 máme to správně, takže už umíme zapsat pomocí znaménka menší větší porovnání jednoho nebo dvou kusů ovoce nebo čehokoliv jiného.